Část 27. Už jsem si posteskl, že jsem zahraniční akci a propagandu musel začínat od abecedy, protože spojení s politickým zahraničím vůbec nebylo. Na druhé straně v tom byla výhoda, že se mohlo začít a pracovat soustavně a promyšleně. A protože válka trvala dlouho, propaganda měla úspěch. Přirozeně jsme navázali styky každý se svými známými a s přáteli. Štefánik už měl značný kruh politických a vlivných lidí. Doktor Beneš a doktor Sichrava, později i Osuský, vytvořili si kruhy své. Já jsem měl známé ve všech spojeneckých zemích už před válkou a jimi jsem si kruh svůj stále rozšiřoval. Naše propaganda byla demokratická. Získávali jsme totiž nejen politiky a lidi oficiální, nýbrž především tisk a tím také široké vrstvy. To nám prospívalo právě v demokratických státech, třeba ve Francii nebo v Anglii i v Itálii, no a pak také v Americe, kde parlament a veřejné mínění mělo mnohem větší vliv než v Rakousku, v Německu a v Rusku. V Rusku jsme mohli po revoluci postupovat stejně. Rozumí se, že jsem všude hleděl co nejdříve navázat styky s vládami a zejména s ministerstvy zahraničních věcí. Vedle toho šlo o to získávat všude spojení s dohodovými vyslanci, ale i v tom byl výběr a soustava. Řekl jsem, že jsem roku 1915 nevyhledával de Classe. Mimo uvedené důvody také proto, že jsem z jeho politické činnosti věděl, že je dávným přívržencem franko-anglické shody a to za dané situace bylo i nám cennější, nežli rozmluva v době, kdy mu smlouva s Itálií ukládala jistou rezervu. Všude jsem se seznamoval s čelnými úředníky ministerstev, kteří měli vliv a znali situaci. Často nám byli nápomocní lidé, kteří stáli opodál, ale měli přátelský přístup k rozhodujícím státníkům a politikům. Byli to všemožní advokáti, bankéři nebo i duchovní. Z psychologie propagandy je důležité jedno ponaučení. Nemyslit, že se lidé získají pro politický program jen a hlavně jeho energickým a nadšeným hlásáním a vytyčováním jednotlivých bodů. O to běží lidi zaujmout pro věc čímkoliv a třeba i nepřímo. Mluvte o umění, o literatuře a o čemkoliv, co druhého zajímá a nakonec ho získáte. Agitací politickou často myslící lidi odradíte nebo nezískáte. Často stačí jedna věta při dobré příležitosti prohozená. Vůbec vystříhat se, zejména v soukromých rozmluvách, rozvláčnosti. Ovšem, že taková propaganda předpokládá vzdělání, rozhled politický a společenský, také takt a znalost lidí. Paderewski a Sienkiewicz od vypuknutí války dělali velmi úspěšnou propagandu pro Polsko. Umělec a spisovatel získávali nejširší kruhy. Třeba Sienkiewicz svým Quo Vadis se stal hodně známým a tím také získával lidi. Podobný význam měl Meštrovič pro Jihoslovany. My jsme takových lidí měli po skrovnu. V Paříži byl třeba Kupka, vstoupil do legie. V Římě byl začínající tenkrát malíř Brázda a tuším také Destinová jednu chvíli zasáhla. A ještě jedno upozornění. Propaganda musí být poctivá. Nadsazování a dokonce lhaní vůbec neprospívá. Našli se i mezi námi jednotlivci, kteří celou politiku pokládají za umění napálit, lhát a ti se pokusili o šíření vlasteneckých nepravd a to jsme zarazili. Zprávy se přece kontrolují a naši nepřátelé právě toho použili proti nám. Tak jsme měli nepříjemnost s textem řeči poslance Stříbrného, ačkoliv o falzifikaci nešlo. Řeč byla uveřejněna podle Neue Freie Presse. Také jiné pravidlo chci ještě vytknout. Je totiž omyl si myslet, že propagátor má všecko své chválit. To dělají tuctoví kupečtí agenti. Politika je rozumná a poctivá a propaganda také rozumná a poctivá. Pořádal jsem ve všech zemích v čelných městech přednášky pro širší obecenstvo, ale častěji pro užší kroužek. Vyhledával jsem také odpůrce nebo i pacifisty.
Navázal jsem styky s univerzitami, zvláště s historiky, s národními hospodáři i s jinými odborníky. V Anglii, jak již bylo řečeno, nám hodně prospěl Jan Hus, tedy slovem, kdo dělá politiku kulturní, bude také dělat kulturní propagandu. Cizí listy jsme získávali diskuzemi s redaktory a majiteli a hlavně příspěvky. Třeba já sám jsem napsal mnoho článků. Interview to bylo zase něco jiného, ale byl to také vhodný prostředek. Pak jsme zřídili všude tiskové kanceláře, které měly za úkol s listy a korespondenčními kancelářemi být ve styku a šířit naše zprávy. Uvádím zejména anglické Czech Press Bureau od konce listopadu 1916 a také americké Slav Press Bureau od jara 1917, reorganizované od května 1918. Snažil jsem se co nejdříve vydávat orgány sice politické, ale vedené metodou vědeckou. To platilo o Denisově La Nation Czech a později jsme měli reví přímo vědeckou Le Monde Slav. Velmi nám prospěla výborná týdenní reví The New Europe od 15. října 1916. Naléhal jsem na Setona Watsona, aby list vydával, znaje jeho neobyčejné schopnosti a jeho politický zájem a rozhled. Reví stála svým nazíráním na Evropu, kde jsme stáli my. V italské politice jsem byl zase mírnější než redaktor. The New Europe byla pilně čtena nejen v Anglii, nýbrž také ve Francii, v Americe a v Itálii. Dávala direktivu také našim zahraničním organizacím. V Londýně jsme najali na jednom z nejživějších náměstí na Piccadilly Circus krámek. Upravili jsme jej jako knihkupeckou a výkladní skříň a vystavovali jsme mapy poučující o nás a o střední Evropě. Zveřejňovali jsme tam nejnovější zprávy o nás a o nepřátelích. Vyvraceli jsme nesprávné zprávy, publikace a tak dále. Účinným prostředkem bylo také zakládání smíšených společností, například česko-anglické. Speciálním účelům sloužily také obchodní komory. Mně osobně prospívala celá má minulost. Z nedávné doby můj boj s Aehrenthálem a práce pro Jihoslovany vůbec. Pak moje ruská kniha, protože se problém Ruska vyvíjel stále akutněji. Kniha Rusko a Evropa byla známá mnohým v německém vydání. Za války byl pořízen anglický překlad, kniha však vyšla opožděně. V roce 1919 pod názvem The Spirit of Russia. V mém případě se také vědělo o Hilsneriádě. Získávaje a zesiluje svou politickou autoritu, zesiloval jsem svornost a vytrvalost českých kolonií. Koncentrace autority je, jak už Římané věděli, ve válce nutná a byla nutná pro roztříštěnost kolonií a spojeneckých zemí. Ve vedení nebylo nejmenších rivalit. Beneš a Štefánik byli loajální, oddaní a věrní přátelé. Mluvili jsme všichni stejně, měli jsme všichni stejný program. Tím jsme se lišili od Jihoslovanů a také od Poláků, mezi nimiž programové, stranické a také osobní rozpory vystupovaly dosti ostře. Samo sebou vzniklo jisté diktátorství, ale rázu parlamentárního, že někdy bylo třeba velmi důrazné rozhodnosti. To ukázala právě aféra Dyrichova a některé menší případy. Tak asi koncem roku 1916 stávali se pomalu Češi a Slováci již zajímavými a začínalo se o nich vědět a mluvit. Tak například listy oznamovaly plakáty, že přinesou interview se mnou. Velmi nám pomáhala Vídeň. Usvědčovali jsme její zprávy ze lži. Pronásledování našich lidí přesvědčovalo cizinu o našem odboji, mučednictví a zvláště krev získávají. Využili jsme zejména žalářování, procesu a odsouzení doktora Kramáře, doktora Rašína i jiných velmi vydatně. Uvěznění naší Alice prospělo nám zejména v Anglii a pak také v Americe. Když i ženy jsou vězněny, věc je opravdová. Ženy v Americe organizovaly v celé zemi petice k prezidentovi, aby zakročil, a sami zakročili americkým velvyslancem ve Vídni. Tou agitací v Americe a v Anglii stal se náš odboj známým.
Vůbec antipropaganda proti propagandě rakouské, maďarské a německé stala se zvláštním odborem. I v tom jsme brzy vynikali. A to bylo právě tím, že jsme měli dobrou znalost poměrů. Od léta 1916 americký Slovák Osuský nám prospíval svou znalostí maďarštiny a maďarských věcí. Dovedli jsme všem zprávám rozumět a náležitě je interpretovat. Četli jsme mezi řádky našich pražských listů. K tomu jsme měli zvláštní své zprávy z domova, jichž jsme náležitě užívali. Naše zprávy vojenské se osvědčovaly a byly vítány. Získali jsme tím mnoho přátel. Přitom velmi pomáhalo i to, že jsme zprávy dávali pro věc samu a náhrady peněžní odmítali. V tom jsem byl velmi přísný. Když se tato část propagandy rozrůstala v pravidelný systém antišpionáže a špionáže, nebylo snadné všechny pracovníky kontrolovat. Až na nepatrné odchylky se nám ale nic nestalo. Docela zvláštním odborem naší propagandy bylo dostávat zprávy o tom, co se děje ve spojeneckých zemích, do německých a do maďarských listů. V Rakousku a v Uhrách se všecko umlčovalo, jak spojenci pokračovali. Proto jsme se snažili propašovat zprávy do listů. Dařilo se nám to. O tom by mohl Osuský vykládat případy přímo anekdotické, jak pod formou polemik s Amerikou do budapeštských listů podával zprávy o veliké pomoci Amerikou spojencům prokazované. Z listů maďarských přicházely zprávy do listů vídeňských a také pražských. V Americe pan Voska velmi dovedně zorganizoval účinnou antišpionáž a získal tím sobě i nám politickou prestiž, jak o tom obšírněji podám zprávu později. V Rusku byly obtíže stejné, ale i tam jsme proráželi, a zvláště ovšem po revoluci. Penězi jsme nepracovali, to jest nepodpláceli jsme, ale podporoval jsem slušné lidi, naše i cizí, když jsem se o jejich potřebách dozvěděl. To jsem dělal bez prošetření a diskrétně. Je přirozené, že v tak rozbouřené době mnozí bez viny přišli do tísně. Vědomně jsme my tři, Beneš, Štefánik a já, byli nezávislí na americkém fondu. Plat z Londýnské univerzity byl malý. Univerzita za války se uskrovňovala. Za to jsem dostával značnější částky za své články, k tomu osobní příspěvky svých přátel Američanů, takže jsem byl vlastně zaopatřen. Doktor Beneš, jak už bylo referováno, hned zpočátku přinesl do našeho podniku peníze a měl pro sebe také dost. Štefánik měl také své příjmy. Tato nezávislost dobře působila na naše lidi a působilo dobře, že jsme žili skromně. O tom kolovaly i některé anekdoty a mnozí by si byli přáli lesklejší reprezentace, ale nám té takzvané reprezentace nebylo třeba, protože jsme pracovali. Poté se vše dostavilo samo sebou. Totiž, když jsem přijel do Ameriky, krajané mi přichystali byt v prvém hotelu. Větší stálý byt se stal potřebným pro přijímání četných hostů. Pro nás platilo málo peněz, mnoho muziky. Pracovali jsme všichni s přesvědčením a rádi a proto jsme stačili málem. Udělali jsme za krejcar více než rakouští a němečtí diplomati za 100 000. Tak laciné zahraniční propagandy revoluční nebylo snad nikdy. Ovšem nebudu hrát na skromného. Nebylo vůbec mnoho politických akcí tak promyšlených. Malý odkaz, zde je účet toho, co jsem z Ameriky na akci dostal. V letech 1914 až 15 37 871 dolarů. V roce 1916 71 185. 1917 do konce dubna 82 391. V roce 1918 od května 483 438 dolarů. Tedy dohromady 674 885 dolarů. Za mého pobytu v Rusku přijímal peníze doktor Beneš. Odhaduji je asi na 300 000 dolarů, takže celá akce nestála ani celý 1 000 000 dolarů. Dolar tenkrát dlouho měl svou předválečnou cenu, tedy dolar za 4,50 Kč.
Z uvedených údajů vidno, že se americké příspěvky zvýšily teprve po vyhlášení války Amerikou. Peníze byly od kolonistů českých, od slovenských za války byly příspěvky docela nepatrné. Teprve jako prezident jsem dostal $200,000 od amerických Slováků a v tom byla část od mých známých Američanů. Tyto peníze a zbytky Revolučního fondu českého jsem vydal jako prezident rozličnými dary a příspěvky, zúčtovanými veřejně.